Dejtro týben, ať Bob nečeká. Bobíčku, nebuď leklej Bobík. Your arrival took us rather by surprise. There's something I should come clean about too. I was the one who sent the invitations out early. I see. Ne, ne! Well, never mind. Tomáši. It turned out rather nicely in the end. Now all we need to do is get you back to the surface, healing any bobs you find along the way. And Julian can crack open the best biscuits. Nic jsem tě viděl, jak pícháš. Ale to byla jiná injekce. Ježišmarja, to musíš říct, že dáváš tady tu a tady tu. Tak ty vole. Tak něco řeknu, ty prostě najednou vezmeš ruku a jdeš pryč. No tak já jsem si myslel, že když už tam pícháš, že už jsi jako napřed. Ale já tam píchal, vole, krev. No, ale tak přežil to? Přežil. A kolik máme limit? No, ne, já nevím, že jo, ale tak ty jsme si zbytečně prostě... To je jedno, tak promiň, chybáro. Můžeš tak prostě krásně jde mu ruce, Tomáši, to se nedělá, to lidi zabijí prostě. Ty musíš vůbec to náši o sobě prostě. Já myslíš? Tam se nad svým chováním jako. Já vím, já jsem strašný popelář. Já jsem došel k druhému Bobovi. No. Teď máme, vole, kvůli tobě 1100 píčky, vole. Tady, já tady rozmontovávám ty, aby to tady fungovalo. Ale úplně to nejde. Jak jsi se tam dostal vůbec? Co si máš dělat vůbec? Až to tady roztočit. Mám hlavu. A to už já mám taky dávno. Tak oni pojďme měnit. Můžu mu utrhnout, jo, teda teď. Jo. Ne. Do prdele. Blbej a blbější. Já jsem si zapřel o tu ruku. Já mám levou. Já mám... pravou. Logicky pravou. Tak můj pojď urvat, to je levá, že jo, tady. No ano, to je levá. Počkej, jsi nějak nasměru. Tak, to je blbý, nervy můj ještě. Tak já si vezmu tak z druhé strany. Ní. No, zkus to. Onwards and upwards! No. Tak, to máš. Dveře. Kde jsi? Počkat, baterku potřebujem. Kdy vezmem. Měl z toho zase něco spadlo tady? Co? No tady je díra zase na hodě. Aha, ono spadlo. Jo, baterka. Já potřebujem tu baterku. Jsem, tady je díra. Ti hodin dolů, co jsem dostal? Normálně jsem sem přišel. Co se tady měl dělat jako nic? No tady máš nějakou díru dolů, tak zkusil jsem... Tak tam hoď tu krabici, jo. Počka, tady je to nějaký zakaz... Jo, ale no jo, tady se dostaneš do nového území. Já tady mám taky nějakou díru. Ale to jsem mám dělat. Co jsi se ukrad? Tady je Bob. That Bob station is broken. Julian? He says you should check the maintenance cupboard. Ježišmarja. Sam. Co? Kde jsi zase? Kam jsi šel? Kde jsi? Byl jsem v tajném území. Jo, to by bylo super, kdybys to OBS měl taky, abych tam potom dal dva pohledy. Já mám OBS. Ale jako zaplý. No, tak můžu se zapnout, že? No, až. Co je s tím Bobem? Č-
počkat, tady to, co vám žádnou směr vedno nahoru. Sakra, nebo to nefunguje. Zjistí, proč nefunguje, Bob. Bobe. Bobíčku. Nebuď leklej, Bobík. Hele, zkus... Opravo. Děkujem si, dobře, tak já jdu dolů pro něho. A tady je kostra. Tady je baterky? No baterky. Tohle chybí. No jo, teď jsem si to taky všem vlevo. A dali, jdeme najít baterku. Ty žeň. To sraná kostra, vole, RGB, vole. RGB, kostra. To je dítě RGB, vole. Tady nemáme baterku? Když jsem stoupni, vole, RGB kostra a buď v pohodě. On jde nahoře. Dali, rychle. Už je tady Bob. Tak jo, to chce. Vnitřnosti samý. OK, takže potřebuji něco, čím to rozběhem. Dojdeš pro ty vnitřnosti? Ne. Hmm. Jde ho umrzovat. A few moments later. Ale nemotej se, Tomáši. Do prdele, píchej ho, píchej ho! Píchej ho! Vždycky to mě připravený tak, aby jsme to mohl píchnout třeba během vteřiny. A few moments later. Píchej ho. Dobrý, vlastně i někde domů rovávat vnitřnosti. Hej, takže musím jít pro další to. Jde na to. Což je ready? Jo. Okay. Co potřeba ještě? Srdce potřebuje, aha. To bude důležitý. Jsi ready? Jo. Jsi prdek. Co nebo omylám? A jo. Jsi ready? Píchej. Dobrý. Uhni. Nepíchej. Uhni. Uhni ti říkám. Píchej. Dobrý. Už ne. Teď píchej. Píchej ho. Píchej ho. Píchej, ty ho nespoň jako natáčíme, co? Tak rychle, dej mu věci nový. Když jsou dole, ale. Já tady opíchám zatím, že někdo chce má a mi přines věci. Co chce a všechno? Ukází mu něco. Asi moč. Ledvy nechce taky? Nevím, co chce. Jej, uchází do náši. Asi ber tu bednu sám. Tak. Bez srdce nepřežije, vole. Jau! Tak znova. Jaj. Tak spí, pojď pomoc, ty. Chytrý. Dej to do té bedny. Dej to do té bedny. Ani Bob nečeká. Kurva, vole, srdce dosraný. Nejde ty do ruky. Už se to vole. Máš to all inclusive. To je dobrý říct, prd, vole, máte to all inclusive. No tak moment, já jsem ztratil to srdce. Tak já jsem tě už tam dozdrujím. Ale to nekonecou bedně a tak. What the fuck? On si vzal. Jsem ho doslova nes. Bye, have a great time. Ne, to není plíce, vole. To je jícen, vole. Ježišimare, už ne... Tak si tu plíci vem a zase žer. Vezmu všechno, co tady je, jo? Nebo co to je, vole? Je to jícen? Já nevím, vole. Pane přírodovědče. Kristovi rány. Co to je, máš to? Já nevím, něco mám, já mu to tam dodat, ať to má nebo nemá. Ty jsi mu vyházel úplně totiž všechno. To je operaci vložitý. Já jsem to zapnul, já jsem to nikde ztratil po cestě. Another clone healed and another recruit for my Bob's Around the World initiative. What? We should probably talk about that, Pam. I'm joking, Mama. Have a biscuit, have two. Biscuits for you. Ah, vole, už umírám. Židle. Zveš ty píčo. To je záběr. To mě sere. Kdybys nebyl neschopný, já přidá ten jícen, vole. Dáme něco jiného. Tak jo, dáme něco jiného. Když jsem přitáhl jícen. Co budeš jim dát?
Welcome to the last stage of the Surgeon Simulator Training Program. Dr. Nina, Dr. Josh, and myself have put together a very special pop announce for you to say thanks for all your hard work. No, to just stay down there, okay, thanks for coming. Don't touch. What if I do? Yeah, I'm going to A tady zase. Do not touch. What if I do? Přesaž. O, ale nějaké kolo, tak budeme zatočit. Přesaž. A dostaneme se sem. Tady je další kolo. A dostaneme se dál zase. Tak, takže mě se vykeď. Tam držíme. O. Tak, ano, naše. Co to je? Třeba kartu, Tomáši. Najdi modrou kartu, přístupovou. Jau. Pojď sem. Hele, jdi za mnou dolů, tady jsem. Potřebuji baterku. Pojď za mnou sem dolů. Pojď sem za mnou. Tomáši, dám ti svoje srdce. Super. Au. Oh. Jak to mám projít jako? Ty najdi baterku. No, ale musíme zavolat Boba. Já si myslím, že musíme asi zavolat Boba. Jo, musíme zavolat, ne. No, protože nikam se nám nedostaneš. No podle mě musíš totiž to udělat tak, že ty tady dole najdeš kartu a tu potom... No jo, ale když se podíváš, tak vlezeš sem, jo. No. Tady prostě nic není. No. Jsi tu? No, jsem. A když se vlezeš ven, tak tam je taky červený tlačítko, když se na něj stoupneš, tak se ti rozsvítí a musíš odmáčnout i z druhé strany. Počkat, cože? Prdele. Na podlaze venku je takový červený tlačítko. Ne, tady, tam jak jsi byl. Tam jak jsem byl. No, tam nemůžu, musíme dostat kartu a pak tam můžeme jít. No jo, ale ještě jednu kartu potřebuješ i tam dál. Aha, takže zložit další dveře. Aha, tady je karta. No právě. Hele, tady je karta další, tak vem ty karty. Já vezmu jenom jednu, že jo. Já jich moc víc nepoberu. Tak vem ještě jednu. Tady jsou další dveře. Šíš. Musíš tam dávat tu správnou. Už to dráje, vole. Ale nefunguje hodně. Funguje podle mě. Asi to musí být obě dvě. Ne, musí být modrá, tohle je fialová. Tak moment. To počkej, ty jsem z toho jelen. Tady to tam nefunguje. Tady to tam funguje. No tak asi. Tak pojď za mnou, vole. Počkej, mě to jedna upadla. Kde seš ty? Ty jsi o to patrovejš, jo? Ne, tady jsem. Počkat, jsem tady potřebuješ taky rád kartu. U toho červenýho, tady, dolů pojď. Je to něco použitelného? No. U těch skříněk. Kromě dortu, ne. Oooo, papání. Koukně těch skříněk, to máš, ne. Dort! Ne, tak to nic není, tak no. Já beru kartu a jdem dál. Musíme přijít. Pojď napřed normálně do dveří, vole. Jo, aha, protože... Tady něco je dostupného. Něco dá, že ne. A tady jsi někam dá vyskočit nebo dá? Koukněm těch skříní. Jdeš, jdu dál. Já jsem to potřeba celý okolo. Ježiši, říkám koukněm těch skříní. Už jdu zpátky, vydrž. Co je tady vzadu? Další dveře. To se nemůže. Počkej, co je ta kartu? Nemám nějakou kartu. Tu samou? Asi jo. Tady jako nic není. Koukej do těch skříní, Tomáši. Nebej. Tam se dostaneš na tu základní, odkud jsme vyšli. No, když máme karty, tak to stačí tam jenom dát, ne? Nemáme, ne, potřebujeme jiný karty. Tady potřebuješ žlutou kartu. No dobře, ale máš... Ty říkám, my musíme toho Boba, vole. Protože ty karty jsou tady, my musíme prostě zavolat Boba, vole. To je zavolat Boba.
Tak já položím. Ruce a srdce potřebuje. Tak já jdu tady do zelené místnosti, doufám, že tady není srdce. Nic nebude, vole. Beru kladivo a jdem na něj, vole. Jo, protože tamhle nahoře si taky ještě měl dát kartu, podle mě musíš dát no, kartu. No ale taky ani tu taky nemáme. Takže buď připravený s oranžovou tou. Ne, oranžová, tady oranžová. Počkej. Ne, nepíchej, jenom buď připravený. Zkus mu to vyndat, ne, nepíchej mu to. Já mu to nepíchám, protože jsem jenom najel na toto kousek asi 3 cm. Vyndej mu jet třeba, teda střeva ne. Ty. Tak co? No ty kosti mu vyndej, já si připravím oranžovou, kdyby něco. Dobrý. Tak co, napřed mu vyměníme ruce? Ne! To je. Napřed mu dáme ruce, ne? Nebo... Jo, tak mu vyndej vnitřnosti. Potřebuje srdce, že ano, víš, si říkal. Jo. Hotovo, srdce venku. Tak mu tam dej, tady v TT, na dobce. Proč mi to schodil? Sám to bylo omylem. Hlavně když mu schodil i to, co tam měl, vidíš, to je ten největší problém. Dobrý, to se vrátí. Máš no srdce? Já ho někam za. Je to čerstvý, nebo to jaký je? No to čerstvý už je dávno mrtvý, to je tam, kde to zelený. Ne, ty jsi mu dal zpátky, dalo? Nedal. Ty jsi mu to dal? Jo. Ne, tak to není, ono ho nemá. Ty jsi, to je tohle, vole. Tohle je to původní. Ale ono to nebere, že jsi mu ho vyměnil už. Takže jsi mu to dal jak debil, vole. Uhni. Měj připravenou oranžovou. Ne, když jsi někam zahodil. To se pojde na ten počítač. Já už je docajk. Už jo? Jo. Opravdu? Není vole, když to furt svítí vole, že to zelený. Jak to? Ale ruce mu svítí, že jsou zelený. No a srdce taky. Já mám ruce, že bílý. Doslova. Mám teď se mi to ukázalo. Tak teď ruce vole. Tak už tam celou dobu. Levou a pravou ruku. Takhle jsou tady. Jedna je ruka tady. Kurva. Můžu. Jakou mám? Jakou mám? Já nevím, já mám pravou. Já mám levou. Ne. Tak mi pojď urvat a dáme mu ji. Dobře. Okay. Ale, tak ty buď tady a já budu tady. Tak jo, jako v pitstopu ve Formule 1. Jdeme na to! Na druhou ruku máš kde? Tady, pod tebou leží. Jo. Počkej, já se připravím. Prej, říkám, počkej, já se připravím, vole, a on můj urve. Už jsi byl tam jako nachystaný, tak jsem ji už vnul. A teď dáme modrou kartu. Nebo, tak to by měl jít sem. Máme víc karet, máme 0-2. Kurva, vole, píčus. Co je? No tam se nedostaneš, vole. Že to odráží ta píčovina, ne? Ale teď můžem sem. Ne, nemůžeme, potřebujeme baterku, a kde máme baterku? Říkám připravený, nepíchej. Kdo ono to píchá, aha. Píchej. To prdno mu nedělej. Proč, to potřebuje, ne? Prdele. Potřebuje pouze tlustý a tenký střevo a hlavu v plicích nebo no, tak jsem mu vyrval tenký a tlustý střevo. Zatím jsem mu vyrval plici a tlustý střevo. A to bylo omylé, já jsem chtěl vyndat ty vole. Břicho mu chci vyndat tohle, tak to buď ready na píchání. Uni. Uni. Chodit po pacientovi, můžu? Jo můžeš. Píchej, rychle. Dobrý.
Tak jo, kde je jenom součástky? Já nevím, kde máme součástky. Zda taky ne. Aha. Já vím. Co? Tamhle je hlava, tamhle jsou střeva. No jo, tak někde musí být i modrý. No tak, to, že nejdeme modrý, ještě neznamená, že jsme už v cajku. Tak moment, takže mi potřebujeme baterku, vole. Že potřebujeme baterku, ano. A jdeme baterku. Tak jdeme hledat do kanceláří.